Vylez ven, ty kryso! Už ho nech být, Tomo. Už bylo trablů dost. Vím na tebe fůru špíne, Chambersy. Dej si pohov, jo? Je v tahu. Spokojenej? Záludnej zbabělej zmetek. Vyrukoval s po něm pěstí. A pojedem. Platíš rundu. A je to. Jsem Švorc. Úplně Švorc. Díky tobě. A už kušuj, dobrá? Tu máš libro zpátky. Tobě dám tři další výplatě. Ber, ať mám pokoj. Dělej! Nechte toho vy dva. Uklidni se. No, na co si to hraje? Jsi nějak outločitný, nemyslíš? Tomo! Hej! Stůj! Jsi celej? Tomo! Tomo! Vydrž. Vražedné záhady slečny Fischerové. Vražda na Montparnasu. Co víte o tom voze? Nic moc. Světla mi šajnily přímo do očí. Velkej a tmavej. Registrační značku jste viděl? Takže tady jste se vy tři stavili na drink. Jo? No a? A co tomu? Pár piv? Nebo víc? Neměli byste radši pátrat po tom, kdo to udělal? Zopakujte nám, co přesně se před nehodou stalo. Nehoda to nebyla. Slyšeli jsme, že se pan Birmingham a pan Cliff nepohodli. Slyšeli? Od koho? Od Cliffa. Jen pár ostrých slov. Jen slov? Přitom se postrkovali. A proto pan Birmingham skončil pod koli toho vozu? Vy myslíte, že Ronnie to zavinil? To auto vlítlo přímo na nás. Oh, ma petit frajny. Veronique Sarcel? To jsem se vážně tolik změnila. Jistě, že ne. Pane butlere, kafe olé, s'il vous plaît. Zajisté. Co tě přivádí až do Melbourne? Chuť tě překvapit, ma chère, nic víc. Mohu ti vzít šál? Ne. Krásné překvapení, po tolika letech. Chtěla jsem poznat tento kout světa. Pierre jsem cestu velmi dlouho plánoval. Chtěl malovat ve zdejším světle. Já si na to světlo ještě nezvykla. Jak dlouho jsme se neviděli? 9 let, nejmíň. Dobré časy, oui? Zajímavé časy. Pár jeho obrazů ti přece muselo zůstat. Všechny jsem je prodala. Trápilo mě to, ale víš, spousta účtů. Nějak si musela přežít. Nebylo to snadné. Ani předtím. Ale byli jsme tak šťastní, pamatuješ? Pamatuju si zpěv a tanec. A vesměs divoké, bláznivé párty. Byl konec války. Paříž byla svobodná. Byli jsme okouzleni životem. A Sarcel hýřil inspirací. Byl jako démon. Dnem i nocí. A teď je po všem. Je hezké vědět, že našel správný domov. Vzpomínáš, jak jsi mu seděl? Vzpomínám, že jsem to přehnala s vínem.
Nehýbej se, povídá Pierre. Vždyť se nehýbu já. To ten pokoj. Pierre neprodal ani obrázek. A když zemřel, všichni si přáli Sarsela. Když už bylo pozdě. Vždy patřil k mým oblíbeným. Byl však jeden obraz, který jsem si přála víc. K nevíře, prodala jsem ho obchodníkovi. Kterého jsem ovšem najela já. Ma petit frajny. O ten obraz si opravdu stála. Sarsel by se ho dřív nevzdal. Pierre, mon amour, chybíš mi. Odpusť, vidět ho mě zaskočilo. Ten obraz byla jeho nejlepší práce. Jak vždycky tvrdil, nikdy by ho neprodal. Nikdy se nedozvíme, co se té hrozné noci stalo. Dole už máte kávu, slečno Fischerová. Děkuji, pane Butler. Pokud se hodí francouzský oběd, jak jsem si všiml, náš řezník nabízí ve výloze kachnu. To je od vás velmi pozorné, pojíme ale venku. Výborně, slečno. Pane Butler, ten obraz v salonku, víte, který myslím. Mohl byste ho sundat a zabalit, madame Sarsel si ho pak odnese. No ovšem. Oh, frajny, ne. Proto jsem nepřišla. Vždyť patří jen tobě. Pierre by si to tak přál. To bohužel nejde. Nemůžu zaplatit. A tak si to přeji zase já. Kolikrát vám máme to samý opakovat? To auto jelo přímo na nás. To je všechno. Jen chci uzavřít vaše výpovědi. Dobrá? Omluvte mě. Našli se svědci. Chlap z pekárny tvrdí, že těsně před zavřením viděl před pekárnou auto. Modrého Rollse. Říkal jste Rollse? Znáte někoho, kdo má Rollse? Hectora Chambersa. Bookmakera? Je to slizkej a podrazácký ksindl. Nejdřív nás obere a... A pak se vás snaží zajet. Proč? Měli jsme tip na koně na včerejší čtvrtej dostis. Sfixlovaný, že ano? Jak to máme vědět? Tak jsme to probli. Padeku jedný. Vsadili jsme každej libru. A ten kůň vyhrál. Po 4 dílky šli jsme s Chambersem do hospody. Když chtěl po něm Tomový hru, vysmál se nám, že prej sfixlovaný nevyplácí. A drobec se to zvrtlo. Brzdili jsme Toma, ať na něj kašle, ale bylo to marný. Ubalil mu. Birmingham praštil Chambersa? Berte. Sláv, rád vás vidím, chlapi. Byl jsem s Tomovou ženou ve špitále. A? Je to zlý. Jdi mi z cesty, Tarzane. Pane, co teď? Promluvíme s Chambersem, konstáble. Dřív než Bert s kumpány. Věc myslete, ta herka je jak nacpaná raketovým palivem, že doběhne do Sydney a zpět. Žádný problém. Hector Chambers. Kdo se ptá? Detektiv inspektor Jack Robinson. Trochu časně na popíjení, ne? Piju čistý tonik. Alkohol nepiju léta kvůli dně. A kouření vám nijak neškodí? Ani ne.
Řekněte nám o tom, jak včera v noci vaše vozidlo srazilo chodce a zmizelo. To řekněte vy mě. S obětí jste měl rozepři kvůli sázce. Ten monokl je zřejmě od něj. Jsem bohatý gentleman. Já mám jiný starosti, než autem srážet lidi pro 150 liber. Tak připouštíte, že si u vás vsadili? Nepřipouštím nic. To jsem jak živ neviděl. Je to veřejné místo, v ničem nejedu. Nepřišijete mi to. A co kdybychom vám přišili vraždu? Vraždu? Cože? Birmingham s kumpány si u vás vsadili. Pak jste je odmítl vyplatit a došlo k napadení. On vám uštědřil ránu pěstí a vy jste ho pak na oplátku přejel. Moment, moment, zabrzděte. Policie jistě ráda uvítá ve svý tělocvičně třeba pár nových boxovacích pytlů, ne? Nebo nový pálky na stolní tenis. Doplnit o podplácení. Rozkaz. Šlohli mi mýho Rollse. Jak příhodné. Možná mám i tušení, kdo ho ukradl. Jméno? Ty mi nejdou. Bylo takový cizí. Jak vypadal? Byl cizinec. To nezní jako extra alibi. Trváte na té historce? Ten cizinec ukradl mýho Rollse. Mondi. Se kafe Anatol. Při budování kladli důraz na každý detail. Je to kafe replike. Oh. Výsledek je zřejmý. Mademoiselle Fisher. Už je to velmi dlouho. A kde je vaše přítelkyně? Anatol, c'est moi, Veronique. Veronique? Oui. Sarcel? Oui. Ma chérie, já nestačím žasnout. Máte se dobře? Ano, jistě. A vy? Život mě hýčka. Toužíme dát si tady časný oběd a zdá se, že tu voní cibulová polévka. Vařená dneska ráno. S koňakem? Naturalement. Jean, soup le oignon, dvakrát. Ano, pane. Mohu vzít vaše pláště? Oui. A, merci, Jean. Není to sice váš stůl, mademoiselle Fisher, ale Veronique se tohle bude jistě líbit. Regardez-vous. Otevření kafe Anatol v Paříži. Bez vás bychom umřeli hlady. Byl to velký umělec. Rád jsem ho podpořil, byť nicotně. Pierre. A je dobře, že francouzská policie otevřela vyšetřování jeho smrti, oui? Vážně? Nedávno, o tom psali francouzské noviny, odebírám La Presse pravidelně. Mám je zde? Proč vůbec ten případ znovu otevřeli? Teď je jeho práce slavná, proto se starají. Přijela jste s policií? Ne, jen navštívit dávnou přítelkyni. Vypátrali ty Australany, co byli svědky? Policajti se mi nijak nesvěřují. Excusez-moi. Nevíš, jakým směrem se vyšetřování ubírá? Mohla bych být třeba užitečná. Mimochodem, ty jsi přece detektiv. Pokud mohu nějak pomoci? Ta věc je už minulost. Není nic, co by se dalo udělat, aby mi to Pierra vrátilo. Jsou věci, které nejdou napravit. Voilà. Merci. Ah, merci, voilà. Merci. Bon appétit. Ah. Nechává pořád kavárnu po zavření k dispozici umělců? Ano. Oh. Ale už to není, co bývalo. Oh, Pierre, mon amour. Véronique, je t'aime. Ah, je
tu koňak. A René, mysleli jsme, že už nepřijdeš. Mon ami. Můj nový model. Mademoiselle Frajny. Tu obruv? Co je to za poklad? René Dubois. K vašim službám, mademoiselle. Půvabné, že ano? Velmi. Ty její... Zdravím. Dot. Hugo. Večer jdeme do biografu, jak jsi chtěla. Dnes večer? Já... Dneska to nejde. Na tvůj oblíbený... Na šejka. Oh. Musím ještě šít a péct na tu slavnost. Dáme si Kirbyho zmrzlinu a můžeme se pak projít po nábřeží. Já, Hugo, já nemůžu. Musím si vzít prášek, bolí mě hlava a půjdu spát. Možná to vyjde zítra. Možná. Přeju ti, ať je ti líp. Děkuju za čaj, pane Butler. Mm. Co pak je, Doroty? Pomáhala jsem v kostele připravit slavnost a otec Growen mě přiměl ke zpovědi. Přiměl? Po delší době. Který se snaží o pochopení, když teď dělám pro slečnu Fisherovou. Jako když jsem hrála těhotnou, abych pomohla usvědčit řezníka George. Nebo když jsem Lotyšům pomohla vyloupit banku. Vzali vás tehdy za rukojmí. Prý je ale zcela nevhodné... Co? Líbat protestanta. Už se nemám s Hugem vídat. Kruci. Tomo, jak se cítíš? Jako rybka. Cože? Prý jako rybka. Zvládneš to. Dám tě napít. Dělej. Sestro? Sestro! Je mi líto. Tu spousta místa, budu moc ráda, když zůstaneš. Nech si. Byla jsi víc než velkorysá, ale jsem unavená. Ten oběd mě zmohl. Aspoň mi dovol tě odvést. A hotel Seascape není nijak daleko, Frajný. Procházka mi prospěje. V Paříži chodím všude pěšky. Řekneš mi, když budu moct s něčím pomoct? No jistě. A přijdeš sem na večeři? Už se na ní těším. Merci beaucoup. Moc si toho vážím. Byla si jeho nejoblíbenější model. Krásná nejen na venek, ale i uvnitř. Au revoir. Au revoir.
Oui? Parfait. Voilà. Oh. René, mrháš svým talentem. Tenhle dadaismus je jen prázdná parodie. Sotva vznikne odvážný nový svět bez odvážného nového umění. Pokud je toto nové umění, pak já s radostí ustrnu ve středověku. Dinosaurus, to si monami. Je to zločin plýtvat tak krásným tělem té černé bohyně lidem jako ty. A vy, monsieur René, co byste udělal s mým tělem? Vy jste velmi odvážná. Stát v místnosti s muži bez šatů. Zůstala jsem po válce bez centimu v kapse. Mou brigádní ambulanci rozpustili a má rodina netušila, kam mi poslat peníze. A bylo to vzrušující. Byla jste sama v cizí zemi, neměla jste strach? Neměla jsem dost rozumu, abych se bála. Řeknu panu Butlerovi, ať tu kachnu přece jen koupí. Pardon, že ruším, slečno. Pan Johnson a pan Yates vás prosí. Co je to? Pár liber přihodím já. Tak jako jiný. Chceme si vás najmout. Řekl jsem, že to chce profíka. Mí prachy nejsou dost dobrý? Já jsem vám k službám, Berte. A nic vám účtovat nehodlám. Bude mi ctí vám pomoct. Tak, podle vás Hector Chambers může za smrt vašeho přítele? Pekař viděla Rolose hned poté, co srazil pana Birminghama. Řidič pak pokračoval a odbočil. Přitom měl v protisměru. Nemáte co vyšetřovat? Slečna Fisherová, napadlo mě, že Bert přijde s těžkou artilerií. Bert chce logicky vidět posun v té tragické příhodě. Jenže posun v řeči Poldů značí zpomalený film. Pan Chambers tvrdí, že mu auto ukradli, Bert. Ukradli mu leda tetu Mary. Právě místo činu rekonstruujeme. To vidím. Vaše? To je mého synovce. A když dovolíte, nesahat. Řidič to asi přehnal s Sherry. Pak to nebyl Hector Chambers. Proč? On nepije. Preferuje totiž levné doutníky. Co pak je tohle? Kolize. Jak jsem říkal, řidič pak odřel vůz mlíkaře, vyvrátil sloupek a ujel. Musel auto poškodit. A nechat fůru důkazů. Jdem. Tady odřel mlíkaře a pak srazil tam ten sloupek. Místní konstáblové to tu propátrali. A našli sklo z předního světla? Vše stojí v hlášení. I o motorovém oleji? Jestli zničil vanu, daleko neujel. Stačí urvat šroub. Motor mu chcípnul až o kousek dál. Jen... Kam až ti vaši konstáblové pátrali? Jen chvilku. Další olej?
Kropet. Ve vaně už moc nezbývalo. Nebude daleko, motor se musel zadřít. To nám scházelo. Detektiv amatér v akci. Jako nám, profesionálům? Nic. Nemohl se vypařit z povrchu zemskýho. Hádám, že neberte. Mám snad na váš úctyhodný seznam schopností přidat i senzibilitu? Ne, přidejte tam jen velmi dobrý čich. Zmínil jste levné doutníky. Chambers. Vstupte. Počkat. Nemusí hned celá čtvrť vědět, že jsme tady. Máte lepší nápad? Jo. Vy zůstanete se slečnou Fisherovou. Ta se nikam v sukínce neporne. Proč se svlékat, gentlemani? Není důvod připravit se o zábavu. Dobré ráno. Pěkné auto. Jen drobet nabourané. Kde je Chambers? No tak dost. Dejte mi to, idioté. Hector Chambers. Toho neznám. Proč tedy máte jeho vůz? Ale šel jsem domů z práce a ta kára byla v uličce hned u mých vrat. Takže chyběl jen balící papír a mašle. Našel jsem ji, já nejsem lhář. Problém je, že s tím vozem někdo boural. Umřel člověk. Pro Krista. Měl dost nakvap. Kdo, řidič? Jo. Popíšete ho? Dost velký. Klobouk, sako. Je to on? To není on. Tamten vypadal jako... Cizinec? Jo, to sedí. Zdá se, že nám Chambers nelhal. Vida, zázraky se dějí. Ale teď prohledáme auto. Na tu slavnost? Otec Grougen chce vybrat víc než ti u svatého Krištofa. Ještě dva bochánky. Asi uzavřel sázku. Já myslel, že hazard je hřích. No, pak doufám, že ocení vaše snažení. Šití, pečení. Zvlášť, když nemá pochopení, protože Hugh je protestant. Víte, otec Grougen říká, že je pouze posel boží. Musí být něco, co by ho přesvědčilo, že vídat slušného mladíka jako Hugh Collins není hřích. Co by dělala slečna? Nejspíš by dala velký dar. Nebo vytáhla zbraň. Jenže s otcem Grougenem by nejspíš ani jedno nepohnulo. Řekl bych, že to můžete ovlivnit vy, Doroty, i když vám to nedochází. Jak? Vy jste v tomto případě klíčová. Kdybyste se třeba rozhodla své přísliby vůči kostelu nesplnit, hádám, že vy, vaše zručnost i píle a pečení by byly postrádány. To byly. Nebude to ale vydírání? Slečna Fisherová by to takhle neviděla. Ta by to nazvala blafem. Přejete si, abych to konfidekanár přihříval? Jsem si jistá, že bude lahodná zítra, pane Butlere. Vypadá to, že madame Sarcel už dnes na večeři nepřijde. To je hotel Seascape? Ráda bych mluvila s jedním z hostů, s madame Sarcel. S-A-R-C-E-L-L-L. Francouzka. Mohl byste to ověřit? A vy nevíte, kde by mohla bydlet? Ne. Obávám se, ať je to kdekoliv, že prožívá těžké chvíle. Dáte si ještě kakao?
Chceme jít trochu pátrat, když jsou Poldové na houby. Chambersova verze, že mu to auto ukradli, zjevně sedí. Není možné, že by měl Tom problém s někým jiným. Byl to Chambers, to je jistý. Jo, a pokud nešoféroval on, byl to jeho kámoš. Díky za kakao. Díky, slečno. Podle vás ztrácejí čas? Nedává to smysl, Dot. Chambers je profesionální kriminálník a nevypadá jako typ, který by ve vzteku zajel Kunčovta. V tomhle je něco jiného. Zůstaňte. Měl v uličce zaparkovaný vůz. Jdu zavolat policii. Ne, pane Butlere, to počká do rána. Co když se vrátí? Nevrátí. Má pro co přišel. V příštím měsíci odplouvá jen jediná loď z Melbourne do Francie a jméno Sarsel na seznamu není. No, aspoň víme, že s odjezdem nespěchá. Vím také, kdy tato dáma do Melbourne připlula, pane. Bylo to před 10 dny na královně Austrálie a byl tam zjevně pasažér jménem Sarsel, trávící celou cestu na Marotce, cestovala s manželem. Manžel? Znovu se už nevdala. Pak hledáme komplice. Ronnie, ne! Nic víc se dělat nemohl, Bert. Díky bohu, jste živý. Postel byla v plamenech. Já jsem dělal, co jsem mohl. Viděl jsem ho.
do samého konce. Na mě mával, ať jdu pryč. Nemohl jsem mu pomoct, jen jsem... Po válce jste skončili ve Francii. Přesněji v Paříži. S odjezdem si dali na čas. Nám to nevadilo. Docela jsme se tam bavili. Měla jste to vidět. Všude plno vojáků. Hlučnějších než hejno kohoutů za Úsvitu. Sťatých kohoutů. Roný nás porad tahal za památkama. Vážně? Ale většinou jsme viděli dno flašky. Ráno jsme se pak potáceli na stanici k vlaku. Na stanici? A na jakou? Už nevím. Víš, jak se to tam jmenovalo? Jak je? Montparnasse. Upustil obraz. Odevzdali jsme ho. Myslel jsem si, že je to hned vedle článku o opravě Eiffelovky, ale... voilà. Francouzská policie otevřela kauzu smrti známého umělce Pierre Sarcella. Takřka 10 let poté, co byl strčen pod vlak. Ve stanici Montparnasse v lednu 1919. Nabízí se, že chtěl vrah ukrást poslední Sarcellův obraz. Žena v negliže. To musí být on. Jen on by pro obraz zabíjel. Propni mi krk, prosím. Dobře, dobře. Dobře. To je ono. Jdeme. René. Oniva. Řekla jsem, že pracuju. A já řekl, že už nebudeš, Sefiny. René, zbláznil ses? René, prosím, nechci trable. Půjdeme. Ty jsi vážně jediná, kdo mi rozumí. Má drahá. Policie vynakládá veškeré úsilí, aby našla 3 australské vojáky, kteří by mohli osvětlit vyšetřování. Hledají Berta a jeho přátelé. René se ke 2 už dostal. René? René Dubois? Et Lucy? Oui. Et Lucy. Pourquoi? Snaží se umlčet svědky toho, že zabil Pierre. Jistě, slečno. Pane, volá slečna Fisherová. Vysvětlete jí, že nejsem napopel. Tvrdí, že je to naléhavé. Myslí, že Bert je v nebezpečí. Mluvte. Počkejte, prosím, zpomalte. A věděl výčepní od Flory, kam zamířil? Jsem tam hned. 6, 7, 8, 9, 10. Na Ronnieho. Na Ronnieho. Bohu díky.
nikam nepůjdete. Nedám se zastrašit žabožroutem se špuntovkou. Musíte ale chvíli zůstat stranou mimo nebezpečí. Kvůli mně berte. Prosím. Já na něj dohlídnu. Tak si ku prospěje, Mytí. Děkuji, Berte. Jsem vám vděčná. Slečno? Děkuji vám. Naschledanou. Francouzské úřady poslali žádost armádě. Ta ležela na stole nadporučíka měsíc, pak chvíli u majora, no a pak skončila u brigadýra. Mlýny mezinárodní spravedlnosti se točí pomalu. Hádám, že do konce století by Berta kontaktovali. L'assassin... To s mou francouzštinou asi nezvládnu. Bert šel s přáteli na Montmartre v době, kdy tam René strčil Pierre Sarsela pod vlak. Teď je René zde, aby se to nedozvěděla policie. Jel na opačný konec světa zlikvidovat svědky a ukrást rovnou i obraz? René je oportunista. A napadá vás, jak ho tady vystopovat? Kromě Veronik, mě nenapadá, koho by tady mohl kontaktovat. Známe člověka, se kterým víme, že jednal. Jak s vámi Dubois navázal kontakt? Úplně normálně. Přišel a oslovil mě. Co vám chtěl? A vy jste? Ta, co zajistí, abyste trpěl a trpěl jako nikdy, jestli nezačnete mluvit. My už neřešíme jedno, ale dvě podezřelá úmrtí. Se mnou nijak nesouvisí. Větřím obvinění ze spoluúčasti na vraždě. Hele, musel vidět, jak mě Birmingham praštil, jasný? Jen tak se přitočil a koupil mi drink. A řekl mi, jak srovnat skóre a nabídnul mi 500 liber. Zač. Že je oddělám. Co? Všechny tři? Já myslel, že vtipkuje. Moc ale na vtipálka nevypadal. Co jste mu řekl? Řekl jsem, že si to ještě musím rozmyslet. 500 liber není takový trno, když pak hrozí šibenice. Chtěl jste cenu vyšroubovat? Šlo mi o čas. Řekl, že prodává umělecký díl. Když mu s tímhle píchnu, tak mi dá podíl. Slíbil jsem, že se mu ozvu. Jak? Dal mi kartičku hotelu, ve kterým je ubytovaný. Je tam prý do konce týdne. Aha. Tady je. Seascape Hotel. Veronik tam bydlí s ním. Pod jménem Dubois. Otevřete! René! Ouvrez de port! Nic. Ne, moment. Ustupte! Veronik! Mon Dieu! Co ti to udělal? Je mi taková hanba. Když Pierre zemřel, byla jsem ztracená. A René zpočátku byl... Charm sám. Na krátkou chvíli. Ano. Teď si vzal své věci a mě tady nechal. Už se tím netráp. A nevíš, kde je? Ne. René zabil Pierre. Ne. A sem přijel zabít svědky. A ty jsi také v nebezpečí. Co jsem Renému provedla?
Zlomila jsi mu srdce. A proto by tě chtěl zabít. Ty seš moje. Rozumíš? Moje! Ne Sarselova. Ani nikoho jiného. Moje. Tělem. Myslí. I duší. Ty se nebojíš? To on by se měl bát mě. Slečna Fisherová má plán, jak vás dostat z cely. Zaplatí kauci? Něco lepšího. Poslouchám. Sejdete se s panem Dubois. Řeknete mu, že máte kupce na obraz. Proč bych měl? Nechcete na čerstvý vzduch, Hektore? Zavřít vás na dobro bude jistě hračka. Dáte si schůzku v Café Repliqué. Dnes ve 3 odpoledne. Takže budu obětní beránek, jo? Je to tak? Navíc velmi snaživý beránek. Epur, messie. Escargot na česnekovém másle. Bon appétit. Po celou dobu služby ve Francii se mi dařilo šnekům se vyhýbat. Ujdou. Jako malé kousky gumy s máslem. Je tu plno policistů. Jste tady v bezpečí. Ti tu chyběli. Kdo je sem pozval? Museli nás sledovat. Celou akci překazit. Frajny, ne. Dubois se objeví co nevidět. Klid, posaďte se. Ohlídám příchozí. Messie? Nemám vaši pozornost, slečno Fisherová. Neohlížet. Frajny. Frajny. Dlouho jsme se neviděli. To je za to Máronýho! Berte, ne! Pánové! Pánové! Policie, ustupte! Má frajn. Trval to celou věčnost. Tu zbraň, messie. Zvládnu to, Jacku. Nezastřelíš mě.
Já už z tebe nemám strach. Jste v pořádku? Myslím, že jsem. Jak bylo v kostele, Doroty? Báječně. A bolest hlavy? Pryč, ustoupila. Oděvy, dobroty, dary, vše dodáno? Až po rozhovoru s otcem Grougenem. Přínosný rozhovor? Zmínila jsem se, že asi konvertuji. Výborně, Doroty. Co pak na to otec Grougen řekl? Víte, řekl, ať se snažím být se svým protestantem trpělivá. Mohl by časem následovat světlo majáku katolického kostela. Skvělé zprávy. A kde bude trpělivá dnes večer? Hugh mě pozval do biografu. Oh, toto byste měla vzít sebou. Slečna Fisherová to posílá konstáblu Collinsovi. Pro synovce. Aha. Nesu vám v skutku zcestovalé dílo. Tak jako jsem já. Děkuji za pomoc získat ho zpět. Červenáte se. Jsem dospělý muž, slečno. Nerdím se při pohledu na kousek nahé kůže. To je to, co mě překvapuje, inspektore. Vlastně, teď jste samé překvapení. Dělám svou práci. Už musím na stanici. Omluvte mě. Dobrou noc. Dobrou. V českém znění Kateřina Peřinová, Andrea Elsnerová, Ondřej Kavan, Jan Batěk a další. Překlad Dita Šafaříková. Zvuk Petr Posolda. Produkce Pavla Draxlerová. Dialogy Soňa Bubníková. Režie Petr Pospíchal. České znění pro SDI zhotovilo Barrandov Studio Dubbing v roce 2017.